Pan Turchin je původem z Ukrajiny a do Hradce Králové přijel kdysi se svým bratrem za prací. Ve východočeské metropoli nakonec zůstal natrvalo a řešit musel i vážný zdravotní problém. Vrozená vada sítnice ho totiž postupně připravila o zrak. Jak sám tvrdí, bez pomoci své rodiny a specializovaných institucí by se rozhodně neobešel. Navštěvuju tyflocentrum, jeho hodně navštěvuju, protože potřebuji jejich pomoc. Z její pomoci jsem jako hodně jsem tady prospěl, jako hodně tam jako dostanu informací, hodně mě pomohli jako i pro nevidomé ti čtete zařízení, ty jako počítače jsme pomohli, naučil jsem se tam Brailleho písma, zacházet s telefonem, taky mě pomohli. Poradil mě na dvou kolo, jsem u nich vyzkoušel, jsme se pořídili, mám aktivity, po práci jezdím na dvou kole. Rodina je pro pana Turchina pevným bodem a pomáhá mu i dcerka Karolínka. I doma mu pomáhám, jako když potřebuji nastavit pračku nebo něco, já mu pomáhám. Když jdeme přes silnici, já mu řeknu nohu nahoru nebo dolů. A autobuse. Říkám, že velký krok, když daleko zastaví ten autobus. A funguje to takhle, taťka? Poslouchá taťka? Jo, poslouchá. Kromě volnočasových aktivit se pan Turchin dokázal zapojit i do pracovních aktivit. Pracuje jako masér handicapovaných dětí v Hradecké Danetě. Jeho masérské schopnosti jsou v Danetě činností doplňkovou, a to ke klasické fyzioterapii, kterou tady vedou proškolení fyzioterapeuti. Pan Turchin musel absolvovat speciální masérský kurz. Prošel jsem, to je to kurz v Praze, jsem dělal na dědině, je to pro zrakové postižení. Masérský kurz tam to dělají v Praze, trvá to půl roku. Je to trochu náročný, protože jako, jak se nevidíme, tak musíme všechno ohmatávat, kosti, svále, všechno jsme učili se. Značení a pohyb pro nevidomé je v Hradci Králové podle pana Turchina téměř bezproblémový. Jediným drobným nedostatkem je prý málo ochoty veřejnosti pomoci nevidomému. V Praze jsou lidi vnímavější takovýmhle lidem zrakově postiženým, že jako, když uvidí člověka, tak nabídnou jako pomoc. V Hradci takové jako málo kdo. Proto jak jsem se učil v Praze, tak tam jako hned si lidi všimli u metru, nebo po městě jsme se pohybovali, chodili jsme na praxi, tak tam jako víc lidí všimavější. Jako. A tady v Hradci jako pár lidí, jako, co mi pomohli, jako nabídli pomoc. Hradec Králové má velmi rád a přestože se narodil na Ukrajině, chce tady zůstat i nadále. Jako, mně se Hradec líbí a za jiné město bych to nevyměnil.